Ahoj, dneska zkusím přírodním úhlem nakreslit svůj autoportrét, ale hlavní hvězdou bude dnes guma na baterky od Derwentu, taky se mnou pojďte rozbalit. V balení najdete náhradní náplně, které se pak dají koupit i samostatně. Začnu tím, že papír na kresbu od kanconu úhlem celý začerním. A když říkám celý, myslím úplně celý a v pořádné vrstvě. Asi takhle. A pak si rukou jemně naznačím hrubý obrys obličeje. Teď už beru do ruky gumu na baterky a začínám postupně úhel odebírat. A skvělé je to, že tahle guma dokáže odebírat jak jemný linky, tak i větší plochy. A navíc na ní není potřeba vůbec tlačit. Všechnu tu dřinu v podstatě udělá za vás. Kresba úhlem není úplně čistá technika. Během práce se mi guma maličko špinila. Čištění je ale snadné. A pokud třeba vlastníte blok brusného papíru, tak ji pomocí něj i snadno naostříte. Tady jsem ještě maličko do kresby zasahovala úhlem a potom zase gumou. Takhle jsem to vlastně střídala celou dobu. V této technice je vlastně neuvěřitelná svoboda v tom, že můžete libovolně upírat nebo přidávat. A ze zkušenosti vím, že tahle guma baví děti i dospělí. Máme ji totiž v obchůdku v Soukenické k vyzkoušení. A mockrát se stalo, že si ji někdo vyzkoušel a hned si ji musel pořídit domů. Oceníte ji totiž, ať už jste začátečník nebo pokročilý kreslíř. Mockrát vám děkuji, že jste video dokoukali a budu se na vás těšit zase příště.